Nemůžu se rozhodnout mezi Staňkovkou, Berounem, Ranou a Jeviňkou. Všechno má dnes něco pro a proti. Nakonec volím Beroun, kde snad nebude nával. Rychle nabírám 100 metrů nad start a vydávám se k Zahořanům. Další stoupák mě zvedne do plus 300 a říkám si, že když na konci hra nevytočím zase aspoň plus 300, tak budu pokračovat. Vytáčím prostor, takže není o čem přemýšlet. Cestou na Knížkovice se mi daří držet parádní výšku, prakticky neklesám pod plus 200 a několikrát dotáčím prostor. Kritickou pasáž u Trubína, kde jsem minule skončil v kaskádě, přilétám vysoko vrchem, žádné problémy tedy nezaznamenávám. Dolétám ke Knížkovicím a říkám si, že nesmím klesnout moc nízko. Jinak bych tam pak sice asi dokázal hranku hoblovat až do večera, ale myslím si, že už bych se nezvedl. Vybírám, jestli letět u vyššího hřebene vzadu nebo u nižšího vepředu. Volím přední kvůli tomu, že se u něj spíš budou trhat stoupáky. Knížkovice! Knížkovice! V Knížkovicích otáčím a stojí při mě štěstí. Doteď byl vítr hodně z východu, při letu zpátky se trochu stočil. Snos některých stoupáků je o 45 stupňů jinak. Cesta zpátky tedy taky pěkně odsejpá. Zase dotáčím dvakrát prostor a ani u toho nestrácím vzdálenost, jak jsem se bál. Ale v nejširším přeskoku mezi Trubínem a Zahořany se mi nedaří zachytit stoupák a dělám ještě jednu chybu. Letím k uskočené hrance ze Zahořany a pak se tlačím podél uskočení zpátky k hlavní hraně. Jenže podél uskočení to pochopitelně hodně splachuje, takže mi začíná být jasné, že to nevyjde. Opravdu bych si přál se vrátit, tak se tlačím ještě před obou bouly vepředu, kam letím údolím mezi dvěma boulemi. Údolí je to pochopitelně turbulentní, takže mi to klapne. A nakonec jsem rád, že přistávám do svahu s křídlem v šípku za plotem. Taky jsem mohl skončit v drátech na domě nebo na stromě. Byla blbost se sem tlačit, stejně bych se o malou bouli asi nezachránil. Měl jsem radši přistát za ní. O téhle trase s ním spolu s několika dalšími berouňáky už dlouho. Škoda, že se mi kvůli drobným chybkám nedokončil. Skvělé podmínky i trocha štěstí, spočívající v otočení větru, stála dnes při mě. Ale i samotný let do Knížkovic považuji za skvělý úspěch. Předpovědi počasí většinou chceme co nejvyšší dostupy. Ale na Beroun je paradoxně výhodnější, když jsou nižší. Dnes byly předpovědi asi 1200 a od 1000 mi přišlo, že už to slábne. Tím, že je to pod prostorem, tak víš stejně vytočit nejde, a nižší stoupáky znamenají, že jich je víc a jsou blíž u sebe. Na Beroun je proto nejlepší kraj sezóny, já tedy svůj druhý nejlepší let mám z února a i další dobré lety jsou v listopadu nebo v prosinci. Letos jsem tady prostor poprvé vytočil 18. února, teď je konec října. Ona ta mimosezónní pauza snad docela uteče.